Když už je máš přehraný, tak se přeskočit dají, ale poprvé nevím. To je. Nedaj. Tak. Tyva, já už nevím, jak se kurva připojou přátelé. Ježiš, to hrve. Invade players, jo, to úplně mimo. Ale proč to nereaguje na nic? Já jsem moc na sračku už. Ne. Proč mi to nejde proč mi tady nenabízí možnosti? Už. Ale připojil jsem se na tebe. A mě? Jo. Já to ani neumím ovládat. Tady ještě se načítá, vyskakují nějaký čísilka Battle Passy, ty a všechno. Jo. Tady já se v tom pořádně taky nevyznám, protože to pořádně nepoužívám. A tady bys měl mít přístup na MV3, NV2 a my chceme čistě jenom Warzone, protože ten je jediný zdarma. Ale počkej, já nevím, jestli jsem se připojil já na tebe, nebo ty na mě. Tady nepoznám. Battle. Aha, jo. Jo, já jsem se připojil na tebe, takže já se na tebe připojím, nebo já tě pozvu. To mě neviděl. Join invite to party tady. Poslal jsem mi pozvánku. Já nevím, jak to je na Battle.netu, já vím teďkom, jak se to připoje na tom, na EA, ale jak se to připoje... dobrý, už ještě. Jako já Battle.net to umím používat, to mě nedělá problém. Já ne, do háje, já už si schazu... Já už si schazu kameru dvakrát za sebou. Já už jsem v háji, jak jsem vstal, tak jsem v hajzlu. Dobrý, jak to spust. Jo, už na to jdu. Battle Royale. No a my jsme duo, takže tady. Ne, tohle dopadne špatně. Když už mám problém s tím vytvořit skupinu, tak už to dopadne špatně. A furt mi něco padá. Buď sluchátka, nebo kamera. Ale přišlo něco nového na Battlefieldy? Jak na Battlefieldy myslíš? No ještě tam přišlo něco teďka zajímavého nového. Ne. Je tam furt ta No počkej, já to musím stlumit, já to mám nahlas moc. Tyva, já to mám na 30% a řve to jako kráva. Ale na Battlefieldech 42 přišlo jenom ty zombíci, jinak od té doby ještě nic. Zombíci? Jo, to byla poslední sezóna 6? Nejsem si jistý, kecal bych. Tam přišla nová mapa a chvíli tam byl režim se zombíkama, ale ten po asi 3 týdnech zrušili. Aha. Zůstala jen ta mapa a ta je fakt jako brutální. To je mapa, kde nejsou žádný vozidla, obrovský uzavřený prostor, takže nejefektivnější, co tam použiješ, je kulomet a brokovnice. Od té doby ještě nic, no, ale myslím, že za pár týdnů jsem někde četl, že by mělo být něco novýho, jakoby další sezóna, ale co tam má být, to nevím. Já jenom přemýšlím, jako jestli se mi to vyplatí, víš, tahovat nebo ne. Ale on ten Battlefield 42 je jako parádní v tom, že je rychlá.
Jo, nečekáš tamhle 20 vteřin, jo, než tě to pustí zpátky na respawn. Tady čekáš nějakých 10 vteřin a jdeš zpátky do hry, že to je fakt rychlý. A když hraješ ten vysoký režim, že tam je těch 128 hráčů. Tak dohromady. Na co čekáme, Váďo? Pustil jsi to? Pardon, zapnul jsem start. Já jsem si říkal, jako, že tady čekám, to nikdo mi nic nenačítá, ale... Dobrý, už je to zlý. To je 15, jo? He, tak odehrál jsem 6 her za tuhle sezónu asi. Z toho ty tři, co jsem nahrával, tak jsem dopadl tak, že jsem chcípnul jako první, pak jsem chcípnul 59. a naposled 30 nebo 40, teď nevím. Co to je? To je za pár. Nevím! To není ani ode mě. Není to od toho tvýho Slováka. Ej, kurek, vypni to! To nemůže být zajedy, když teprve hru hledáme. Ona už je v lobby a tím pádem to můžeš kafrat. Tady jsme ještě ani v lobby nebyli, když to začalo. Já nevím, ale nikdo s náma není na to, tak to je strašný už asi. Ne, už hrajeme prostě dlouho, jinak to nevidím. Já jsem naposled hrál po 10. hodině. Rozehřívačka. Co to po mně chce? Proboha, tady jsme mám vybrat zbraně. Jo, to je rozehřívačka. To je... pardon, to seš ty. Ty vole, já už jsem fakt mimo. Prdek, kdo tady mele? Jaký debil. A jako, tyhle ty mám rád, co mluví do hry. A vůbec... Já jsem pomalej. Protože když jsem hrál naposled, tak asi 3 hráči tam mluvili do hry. Non-stop mluvili do hry. Takže já jsem přesně věděl, kde jsou. Já jsem nakonec měl 5 kilů a skončil jsem fakt 30. nebo 40. Jo. Jenom díky tomu, že mleli. To jdeme jako ve 3, jo? Ve 2. Parta ve 2. Tady můžeš zvolit solo ve 2, ve 3, ve 4. A nebo potom Black Money a to se jede vždycky ve 4. Skáčeš tady mezerníkem, jo? A já bych skočil na tu žlutou. Dostat se co nejblíž k té žlutý zóně, co jsem dal. Já jenom přemýšlím, co to utáhne a net. Hele, jestli to utahuje v pohodě CS2, tak tohle by mělo utáhnout taky. CSka zvládá v pohodě, no ale já si myslím, že tohle máte na větší nárok. Má, ale nebo moc. Ta CS2 se zvýšila nárokově jako hrom. Jenom díky tomu smouku. Já mám jenom pistolku, jak to? Protože musíš první zbraň najít a někdo po mě kropí. Au. Jo, když tady umřeš poprvé, jo, v určitým počtu hráčů, tak jdeš do gulagu, jo, tam se ještě můžeš vydobít svobodu. Jo, ale musíš tam být první, no. Musíš vyhrát, no. Ty vole, já jsem si to ještě nepřevindoval do piči, já to mám na F-ku všechno, kurva. A co je tady plynová maska, pro boha? A když se ti objevuje ta plynová zóna, tak si ji nasadíš a vydržíš v ní asi o 10 vteřin díl. Aha. Jako je to docela dobrý, co jsem koukal, jo. Já jsem to sám ještě nevyužil, tak daleko jsem se nedostal.
Hele, auto. Ty vole. Hele, já ti říkám, já narazím na prvního hráče a jsem tuhej, protože já mám vzpomalený reflex jako prase. Drop. Tam nechoď, tam je to, nebo můžeme, jsme blízko. A tohle jsou jenom prachy, takže za to tě můžu když tak oživit, nebo ty mě. Sorač, hodil jsem granát. OK. Já teďkom nevím za kolik to je, ale asi za 4,5 tisíce můžeš oživit spoluhráče, jo? A kecal bych, nevím to. Nikdy jsem to nevyužil, protože jsem hrál vždycky solo. Počkej, zalezem semka. Kraj mě, já si kouknu na mapu. Ale jsme tak nějak v centru, takže bychom tady teoreticky mohli přežít. Co tohle je? Já to vezmu. Ty vole, já jsem zpomalený jako prase. Kolik tě máme zítra čekat, Vladíku? Nevím, až se zbudím. Běžíme semka. To zmáčkl dvakrát, to milem, není tam nepřítel. Co tady je? Hovno tady je, pro mě hovno. Já potřebuji kulomet, ty vole, já bez kulometu nehraju. Jsem tě nehrál někdy něco, co je trophy systém? Trophy systém je teďkom... Můžu dát něco jako X-ko. Ale tam mi teďkom mluvíš tím jazykem. Já jsem vyhodil nějakou taretu. Ty vac. Jo, tahle ta... Já jsem to nikdy nepoužil, nevím, s čemu to slouží. Já prostě... Já to jedu jak trošku CSK nebo Battlefieldy. Prostě co mám u sebe, to použiju. Jo, už mám kulásek, je to dobrý. Ty vole, tak už se budu vystřelit. Není friendly fire, takže dobrý. Blbost. Pak je tam jedna, jo? To můžeš mít jednu zbraň? Máš 2 zbraně u sebe. Aha. Jo. V základu máš tu pistol, kdyby si spadnul do místa, kde už je nějaký hráč, tak aby se ustřelil na pistol. A potom si tu pistol můžeš vyměnit za cokoliv. Do piči, já jsem to použil. Tak nic, no. Auto někde slyším. Auto jsou vidět na mapě. Auto je daleko, dobrý. Tady něco strašně učí. Mě teda ne. Jestli to není můj počítač, jestli co neslyšíš. Jo, v PUBG máš tu energetickou vlnu a tady máš gás vlastně. Vole, a je dlouho... Tohle se mi nelíbí, že jsme ještě nikoho nepotkali. Tohle se mi nestává, když hraju solo. Ale jdeme tamhle. Pojď, jdeme přes řeku. Nebo někoho slyšíš? Ne, čuměl jsem ze snipu. Snipa se hodí, když hrajete ve 3, ve 4, jo? Že ten jeden jede za snipera a zbytek ho kreje. V tom 1 a 2 se hodí, když prostě jsou ty kulomety, aspoň za mě. Tak já to beru vždycky i v PUBG, jako jednu klasickou narychlou na blízko a něco potom, ať máš vždycky na dálku. Tady se ti většinou hodí, když máš dvě fakt jako rychlý, jo. Kulomet s velkým počtem munice a nějaký SMGčko, to jsem zjistil aspoň já. A jak říkám, to je prostě na každýho, co
co mu vyhovuje, no. Jdem nahoru úplně na barák, pojď. Ty pičo, já jsem zpomal. Já nestíhám reagovat na to, jak ta postavička chodí. To je snipa. Hele, tohle se hodí. Uzina je rychlá. Ta je skvělá. Ta už mi párkrát zachránila kůži. Hej, já se kouknu na mapu. Jsme docela v blbý zóně, uvidíme. Máme půl minuty na to, abychom se rozhodli, jak to bude vypadat dál. Hele, někdo má na tebe Hunter. Někdo tě loví. To je co, proboha? Někdo dostal na tebe úkol, takže vidí přibližně, kde seš na mapě. Aha. Což je pro nás na jednu stranu blbý a na druhou stranu docela dobrý, protože víme, že po nás někdo jde. Otázka, jestli po tobě půjde. Přesně. To nikdy nevíš. Po mně třeba naposled šel a díky tomu jsem vyhrál. Ale jsme mimo safe zone. Musíme se dostat tamhle. Pojď z té střechy. Máš na to nějakých... ty vole, kde to je? 40 vteřin. Vidím enemáka. Je na té budově, co chceme mít my. A tam je další. Ty vole, je už asi jenom 58. To není špatný. Ale na tu budovu, na tu žlutou budovu nejdem, co jsem označoval, protože tam je ten hajzl. Kam půjdem, ty vole? Tamhle. A jestli můžeš, tak poběž, protože za chvilku už tě dožene zóna. Ne, počkej, blbě. Tamhle. A někdo mě vidí. A někdo po mně kropí. Sebral mi shieldy. Jo, když tak Gčkem si dáváš pláty, co máš u sebe. To ti dává nějakých 300 HPek navíc. Tam je enemák. Ty vole. Někdo po mně šestný po a nevím kdo. Au. Co máme shieldy? Čím se označuje? Dvakrát kolečkem. Aspoň já to tak mám. Tam v tom zeleném baráčku někde je. Nahoře počínáme na střeše. Zelený A baráček. Avart, cože? Za co se dostal body? Jenom za to, že používáš určitou zbraň. Je ve dveřích skovaný. Ty vole, jo tamhle. Pojď semka se schovat. Jak se léčí? Gčkem si dáváš pláty, jinak heal se ti obnovuje automaticky. Po čase. No já jsem dostal vybombený. Máš ho na střeše, jo, baka. Tak nic, tak už jsem tu. Kde na střeše? Za tebou. Ty vole. A mě to táhnou, ty vole. Do gulaku, tam se můžeš osvobodit. Jo, teďkom když vyhraješ zápas, tak se vrátíš zpátky do hry. A to je to samé, jak normálně když můžeš běhat a se nad zbraní, jo? Ne, teďkom tam dostaneš zbraň a jdeš přímo proti nějakému protihráči. Já mám pěstičky, vole. Tak čekáš, teďkom čekáš na hru. Mě to teda hodilo hnedka do meče. Aha.
Ty vole, já prohrál. Já jsem pomalej. Přesně jsem o něm věděl a on si zalech, hajzl. No nic, ty vole, to není možný, tak jsme skončili. A skončili jsme 38. To není špatný. 24 to jde. To se mi líbí tohleto. Hej, rozhodně to je podle mě lepší jak CSko. Je to rychlý, otevřený svět jako blázer, který se ti postupně zmenšuje. A jako fakt bych řekl, že ty hry ve stylu Warzone jsou prostě lepší. Nebo Warzone. Battle Royale. Nic, tak zkusíme ještě jednu, nebo to balíme? Jseš tam? Sorry, klidně můžem. Tak já lívnu meč, protože teďkom tam stejně koukáš jenom na někoho, kdo tě zabil poslední. Skip, nepotřebuji vidět. Sparta, není, OK. Máš pozvánku? Tak teda dáme ještě tu. A nebo jestli chceš, můžeme, koukám, že teďko je tenhle víkend, je Plunder. To je, jak bych to řekl, neomezeně životů a vyhrává ten, kdo má nejvíc peněz. Když tě zabijou, tak ti seberou nějakých 40% peněz, jo. A máš tam neomezený životy, že se vždycky respawneš, jo, a když vlastně pokračovat dál ve sběru. Tak chceš tohle nebo klasiku? To je jedno, něco tam dej. Tak dáme asi klasiku. Počkej. Mě to ukazuje, že mám plundry zavřený. No, ty to máš zavřený, protože já jsem vedoucí. Dáme ten plunder, ten je jednodušší. Ten je takový na seznámení s tou hrou. Víc. Mně osobně ten plunder vyhovuje asi nejvíc, protože je nejblíž Battlefieldu. Když je tak vezmu, tohle by mohlo být zábava hrát ve 4. Hele, já to maximálně hrál ve 3. A má to vždycky prdel. Tak ono, hele, když je dobrá parta, tak se hraje cokoliv dobře. To je taky fakt. A my jsme se nikdy nesynchronizovali. Ondra a Libor jo, ale já jsem se k ním nikdy nedokázal, já jsem se na nikdy nedokázal napojit. Tady jsou i auta. Jo. No těch tady je. Auta, vrtulníky, tank a obouživelný vozidla. Je toho tady hodně. A to je jako klasicky v těch, co jsme hráli teďka, tak to tam všechno můžu najít, jo? Jo, všechno. To stačí si najít jenom tanka a vystřílíš je tam všechny, ne? Nevystřílíš. Protože tank je nehorázně vzácnej. Tank najdeš fakt jenom jako v malým procentu. Většinou najdeš prostě nějaký jeep, jo, nějaký pickup. Jo takhle, to znamená, že tam je možnost, že se ti objeví na té mapě, jo? Vždycky tam někde je, ale je random. Není přímo nějaký bod, kde by se spawnoval. Se všema zbraněma, se vším prostě to máš náhodně. Jak PUBG. Tam to máš taky všechno náhodně. No, tak jak se to vezme náhodně. Jediný co, proč je ten Warzone tak velký, je v tom, že on má vlastně už předem nainstalovaný, jo, ty
já nevím, jak se teď jmenuje, ty MV3, MV2, jo. Warplanes, nebo jak se to jmenovalo, má to všechno v sobě předinstalovaný, jenom to máš zamčený, že ty to nemáš koupený. Proto je to tak velký všechno. Protože v tom Warzone máš nainstalovaných nějakých 5 nebo 6 her v jednom. A v každý té hře máš několik režimů, ještě ke všemu. To hledá nějak dlouho. Tyhle, teď je sobota. To by mělo najít hned. Už se projevuje to množství alkoholu. Už je ti špatně, jo? Ne, jsem ukecanej. Ukecanej a všechno mi přijde vtipný. Tak tím já natrpím, člověče. Já když se dostanu na určitou hladinu, a už to mám prostě zjištěný. Ono, když piješ málo za ten rok, tak si zjistíš, co ti v určitý hladině prostě se stane dít. Tak to já jako vím, co se mnou děje, když jsem vyžral, jo? Ale proti mě piješ rozhodně víc. No to každopádně. Vole, proč mám ping 200? Člověče, nenapadá tě něco, kde jsou pohodoví zombíci? Minecraft! To jsem zrovna nemyslel jako takhle. Pohodový zombíci, ne? Ty vole... Já jsem zombie her moc nehrál. Já jsem vlastně hrál DayZko, tam jsou zombíci, Minecraft, ty vole, Dying Light a Dead Island. To je asi všechno, co jsem hrál, co se týče zombíků přímo. A totiž přemýšlím, co by se dalo hrát s Anet, víš? Hele, Dying Light odmítla hrát, protože tam ví, že musí udělat určitou část hry sama, než se může připojit do onlineu. A má to přitom koupený, já jsem jí to koupil k narozeninám, už před lety. Dead Island ten nemá, myslím. A jistý si nejsem. To je co, ještě zombie kromě... DayZko nemá, to vím. A teď si fakt nespomenu žádnou onlineovku se zombíkama. No mě tak jako napadlo, že jsme mohli ještě hrát Borderlandsky vždycky každou sobotu večer. Záleží kolikátky. 2, ty máme všichni snad. Jo, já to bych to měl mít i skoro se všema DLCčkama. No hele, ale nebo bychom se mohli zahrát toho Ghost Recon Wildlands. A já nevím, jestli ho já nemám na tom Ubisoft účtu, na který nemám přístup. No ty ho máš na nějakým Ubisoftským účtu, ale nevím na kterým. No právě, já mám 2 a na jeden jsem ztratil přístup, že se mi na něj někdo hacknul. Já jsem ho přehodil na jiný e-mail a ten, co mi to hacknul, se dostal i do toho druhého e-mailu, i jakoby po tu druhou přezdívku, takže jsem k němu ztratil kompletně přístup, mám k němu přístup jenom přes Epic Games, ale mám tam přístup jenom k hrám, co jsou přes ten Epic Games, jo. A když nainstaluju něco jiného, když se zrovna dostanu do toho, tak se do toho nepřihlásím. Já tam třeba mám Far Cry 3 a já se do ní nedostanu. To mě sere nejvíc. Nevím, no, co by se dalo zahrát ještě. Far Cry celkově. Od 3 vejš jsou všechny jakoby pro 4 hráče. Far Cry? Aha. Počkej, já se podívám, za kolik se dá sehnat. Za mě je nejlepší 3 a 4. Jo, je to hledá dlouho do píči. Ale teďka je za 5 euro na tom, na NB, nebo když to vezmu, no, na King Queenu, jestli znáš tu stránku. Tak je Neznám.
Já nenakupuju hry už nikde jinde, jo. Jakoby než... Já je nakupuju na GA2. No jasně, tak to je to samé jak King Wing, tak G2 to a tohleto. Tak je tam teďka Far Cry New Dawn. Ne, to ani náhodou. To je jeden z nejhorších. Retexturovaný, no. To je jeden z nejhorších dílů. Protože to je jakoby do budoucnosti na Far Cry 5. A to se brutálně nepovedlo. Já jsem to nehrál, ale vím, že prostě to byl nepovedený díl. No, ale já teda nevím, jestli Far Cry 4 člověče jde hrát takhle. Ne, No, ta trojka, 4, 5 jdou hrát ve 4 hráčích. jenže to je na tom. Na nejlevnější, tak to je kolem 12 euro. 4. To není zase tak hrozný. Tak jako, když vezmeš novější New Dawn, který je za 5 euro a tohle za 12. A ten New Dawn je za takovou cenu, protože je to smetí. Já jsem hrál na PS5 člověče naposledy 5 Far Cry. No a ten New Dawn je ve stejný je ve stejné oblasti jenom po apokalypse. A pre je to hratelnostně i prostě obsahově odpad. Nevím, sám jsem to nehrál. Já jsem skončil prostě na 5. Mám odehranou 1, 3, 4, 5. A jak se jmenuje ten z pravěku. Primal, ten je superový. Jo, Primal, jo. Tady máš stránku a na ty se koukneš vždycky, když něco budeš kupovat jakoby mimo Steam, tak se podíváš a tam se to napíšeš a ono ti to vyjede všechno za nejlevnější cenu, kde to je momentálně. Mě to stačí kupovat na tom G2A, to mě vyhovuje. Já nevím, jako některý G2A tak tam jsou pěkný slevy, někdy jsou tam jako napadly. Já mám ověřenou vlastně G2A, King Wing. Netvrdím, jo, na G2A už jsem nakoupil asi 6 her, které mě vyšly líp na tam, než na Steamu nebo na Ubisoftu nebo EA. Hele, ale totiž vyjdou ty hry vždycky levnějc. Ještě se mi nestalo, že by na G2A jsem měl dražší hru, než na Steamu, na Blizzardu nebo na tom. 3krát. 3 hry už jsem měl, že byly na G2A dražší. Fakt. Jo, ale to byly, jo, ty podzimní nebo vánoční slevy, jo. No nic, zaplň vůbec. Jo, hledalo to strašně dlouho, tak jsem to zresetoval a teďkom by to mělo už být, hledá to ještě 3 hráče. 4 mi to ukazuje. Mě to hledá 3. Už se to načítá. Jo, protože nás to musí hodit ještě s 2 dalšíma, protože tohle to je jenom pro 4, no. V tomhle režimu jde prostě o to získat v té skupině co nejvíc peněz. Jakmile získáš 2 miliony, jakoby celkově celá skupina, tak vyhrává, jakoby vedeš a musíš to udržet 2 nebo 3 minuty, jo. A když to neudržíš, tak to dozískává ta skupina, která má víc, samozřejmě. Ono, tam je ještě nějakých pár podmínek, ale já jsem je nikdy neřešil. Jo, jinak tady hnedka začínáš s tím, co máš normálně nastavený, jakoby svůj hlavní equip, jo. To, co máš už plácnu, můžeš mít doslova zbraň, která je na maximální úroveň, jo. Tak tady můžeš začínat, ale můžeš si vzít i něco jiného, když najdeš. Což většina, co tohle hraje, tak už jede se zlatýma equipama, jo. Já jsem teďko třeba dostal headshot jako svině. Já to jako rozehřívačka, jo, zase tohle. Jo. Čeká to na propojení co nejvíce hráčů. Tak. Ty jsi hrál PUBG, ne? Docela dlouhou dobu. No tak to je stejný jako tam, až na to, že tady hraješ přímo v té mapě, ne na tom ostrově.
No, voilà. Jo. Už se to jako rozkládá, už to není dobrý. Hej, já bych to viděl tady. J'ai une demande d'amis. Tak tohle bude těžká hra. Tohle bude těžká hra s těma dvěma. Je sais pas si... A Comment lui... ty vole, na to místo se kákali dva. On a joué tout à l'heure. Počkej, jak se tady napadá rychlejc. Non, c'est un Barák certain zrušíš Cčkem. Darax Já vím, ale to mě zabije, ne? Oh, ils font chier. Nejsi nic říkat, ale já už jsem jednoho položil na zem. A já nevím, jak se k němu dostat, abych ho dodělal. Oh, me tire dessus, là. Ty vole, tyhle ukecance já nesnáším. Ouais, putain, y'a personne qui suit là. Co to zase bude hrát? To bude. Ouais, j'ai pris des balles là. Ty vole, kudy se dá dostat tady na střechu? Voilà, putain, je m'en doutais, fils de pute. Nevím, já nevím, jsem Crois sur moi, quoi. Y'a personne qui suit. Je taky. Ah, comme d'habitude. Tady je na hovno, Ouais, c'était à gauche. že prostě víš, že jsou ty skupiny po 4 a jakmile ta skupina kompletně komunikuje, tak nemáš šanci. Jediný co, že tady se prostě respawneš. To jediný tě tady zachraňuje prdel. No ale jak vypadají ty peníze, který mám sbírat? Otvíráš bedny a otvíráš ty boxy anebo hromada peněz, jo, takový... Jo, nevím, hrál jsi nějaký Payday? Jo. Tak taková ta čtverhaná jo, takový čtverhaný boxík to je takový, jo. Tak. Zelený. Normálně bankovky. Pohromadě. Ty vole, já to nestíhám. Moje ruce fungují rychle jak mozek do piči. Ne, víš co, fakt automaticky beru zbraň a F-kem, jo. Automaticky už si dávám shieldy. Už je to prostě znát, že prostě to trošku mám najeto. Já to zase dostal, od někaď nevím odkud. Co? Machaj na té skále, kutěru. Na který skále, protože já nevím, kde jsi zhebnul. Ne, že bych to přímo, že bych to nemohl zjistit, ale já to prostě teďkom nevidím. Jo, koukám, to je nějaký obchodák. Vlák ten nesnáším. C'est bon, il est mort. Mluv česky do piči. Chce se mnou bavit, tak mluv česky, jo. No nějaký děcko, jo. A to bych netvrdil, podle toho hlasu bych netvrdil, že to je přímo děcko. To malý, jo. Ten hlas bych typoval tak na 20 let. No tenhle jo, ale já tady mám nějakého malýho kida, víš? Tu roules? Já ani nevím, já nestíhám ani sledovat, kdo to zrovna z těch dvou mele. Jestli to jmenuje ten Teu nebo ten Touch. Já abych řekl pravdu, já ani nestíhám, že by mě někdo měl sledovat na Twitchi.
A asi mě tam někdo ani nesleduje, už na to prdím. Ça commence à me casser les couilles là. Jak ty Warzony jsou prostě brutálně o tom si na to zvyknout. Že to je fakt jako... Ty máš drž hubu už. Tapis? Pičo, vyskoč to. Ty vole. Teď ho bude zavřel, vole. Ne. A tohle je ještě docela dobrý. My jsme jednou hráli fakt s nějakýma Italama. Ty vůbec nezavřeli hubu. Kdyby se aspoň povídali mezi sebou, ale oni prostě musí mlet furt do celého Twitche. Nebo Twitche, pičo. A ne. Jsem tu, hej. Ten mě skopil teda slušně. Ne, já nestíhám. Za jedno vysílání já mám kurva. Voilà. Počkej, jak to, že mě furt oni potkávají, to a já je nemůžu najít ani jedno. Ale to je naprosto běžná věc. Vždycky běžím, ty a vždycky ho chytnu ze zadu, ty. Říkám, to je naprosto běžná věc tady. Já jsem teďkom třeba narazil na bednu. Já jsem teďkom třeba narazil na bednu, která v sobě neměla žádnou zbraň. To taky se nestává moc často. Kurva, já potřebuji kulomet, já to bez kulometu neumím. Ty vole, já jsem marnej. Já si to musím hlavně převinovat. Protože to sbírání na F mě nehorazně sere. Ty už zývám, to je špatný. Ale... A risk. Qu'est-ce que tu veux jouer là? C'est injouable. Jouer là. Tady u toho, jo, ještě, to jsem neřekl, udělaj těch Batmany. Ne, do piči, já jsem se hodil granát pod sebe. Ten magor. U těch Batmany je vlastně výhoda ještě v tom, že se ti nezmenšuje oblast, jo, že zůstává celá mapa online. Celou hru. No vlastně, jo. Takže když se vlastně vybojuješ určitý území, tak vlastně vyhraješ celou hru. Tohle. Bombardování a laptop jsem tady získal. Je tady dron? Některý jsou na odstřel a některý jsou na to, aby si jenom s nima získal informace o oblasti. Já jsem třeba teďka měl drony na odstřel. Ty vole! Merde!
Hele, tuhle čas mapy si pamatuju, tady jsem posledně chcípnu. Akorát jsou tady nějaký červený zbraně, zlatý zbraně a tohleto, no. Jo, to je podle toho, jaký mají upgradey na sobě. To, která je nejlepší teďkom? Zlatá? Nebo zlatá nebo fialová je nejlepší? Čeče, proč mám nejvíc pozbíráno z týmu? To se může stát bez problémů. Hovno, našel jsem Broxnu. Tu jednoho píčuse, který je kousek nade mnou a já nevím, kde přesně. Já jsem totiž hodil drona na sken. A on už mi vypršel. Hele, Ouais, j'arrive pas à jouer là, j'ai trop mal aux yeux. Čeče, hrál jsi někdy Armu? Jo, Armu 3 mám, no. Napadlo mi si, že by to bavilo Anet. To nevím. Ona, Arma nebaví ani tak nějak mě. Pičo, jsem potkal 2. Ale abych ti řekl pravdu, Arma mě nebaví ani pořádně mě, protože je strašně složitá na ovládání. To je pravda. Tam jako fakt záleží na té taktice a na té spolupráci s těma jak hráčema nebo NPCčkama. Tam tyhle, jestli já jsem tam odehrál celkem asi 10 hodin, tak je to moc. Tak já jsem je hrál, Armu hrával pod Rodemberákama, takže jsem na tom nahrál dost hodin. Já právě skoro vůbec jsem si na tím nenahrál, no. Yeah, parle plus. Tyhle, já se tady peru s jedním se základ s nejvyšším týmem. Já jsem se prostě spavnul u jednoho z vedoucích týmů, co se týče prachu, a já do nich kropím. Když se to abych zdrhal, tak jsem prostě do nich kropil. A jednoho z nich jsem docela slušně smáznul. Kolikrát, my jsme 15. To není zas tak špatný. Když si vezmu, že tady je nějakých 25 týmů. Ty vole, základníma zbraněma já do nich kropím, jako kdyby to nic nebylo. Hele, a taková zbraň, co mi svítí celá. Legendárka, no, tak ta bývá většinou dobrá, no. Ono, dobrá. Tady může být dobrá i úplně základní zbraň, jo, když záleží, jak je překvapíš. Tady tak nějak o tom, jaká je to zbraň, tak nějak nesouvisí. Záleží, jak je ta zbraň přizpůsobená na jaký styl boje je přizpůsobená, takhle. Jo, snipy DMRka jsou určený na vzdálenost. Kulomet je určený na kadenci a počet munice. SMGčka jsou zase určený na to, že prostě máš rychlou palebnou sílu. Na krátkou vzdálenost, jako brokovnici. Jak říkám, já prostě nejsem profík ve Warzonech. Já to hraju prostě, když zrovna mám s kým to hrát, nebo se prostě fakt brutálně nudím a nevím, co bych hrál. Ne, tak jako ono to není špatný, člověče. Není,
Obzvlášť, když máš prostě to s kým hrát, tak to je fakt jako parádní hra. Tohle by mě bavilo, kdybychom hráli ve 4. A jako ve 4 už je to docela... Co se týče těch Blood Money, tak je to dost hard, no. Jak jsou ty týmy po 4, tak je to Brutus. Ale našel jsem 2 grafické karty. Ada. Ty vole, skreten! Tak jsi mě zabil. Počkat, já TV, to těžko. Ne, pojď. Ne, já si nemůžu zvyknout na to, že mám prostě, že všechno je na F-ku. A granát mám na Ečku. Jo, tahá. Já si hážu furt pod sebe granáty. Já se to... Nejsem schopný převindovat prostě. Tady nějakýho týpka a mám to šmejt. Kam zálesa, já nevím. A jestli to vidím dobře, tak přede mnou utíká. Ne, neutíká, on to jenom obě. Hele, na mě je vypsaný kontrakt a musím utíkat 3:30, jo? Buď utíkat, anebo zabít toho, co na tebe ten kontrakt má. Jo, tohle jsou 2 možnosti, jak se toho kontraktu zbavit. Jak ty hajzle? A tak mě jsem dali, jo. Oni nejde po mně 1, ale 4, jo. To je právě to, že když hraješ ve 4 lidech, tak jde po tobě celý tým, protože tě vidí. Někdo ho sundal. Ty vole, kde jsou? Já tady totiž běhám v zóně, kde má být úplná skupina. Piči. Tak nějak lítám po celý mapě, jo. Já si nemůžu zvyknout na to, že mám prostě ty granáty na Ečku. Já nevím, kdo tohle kurva windoval, ale granát na Ečku je prostě pičovina. No, Drunk Streams měl docela úspěch. Mám 2 nový sledující. Tak ona měla 2 nový, ne? 4. Teď měla 6. Počkej, jo, to je fakt. Takže měla taky 2. No. 2 a já měl taky 2, takže dobrý. Po celým týdnu, kdy jsem nic nedostal, 2 jsou dobrý. A jak to jde ze začátku, víš co, ono se to postupně rozšíří. Záleží taky na tom, kdo tě začne sledovat. To za prvý. A hlavně ty potřebuješ někoho, kdo ti oživí chat, no. Přesně, a mě třeba Ondra včera chat oživil, ale aby mi dal sdílení to, nebo sledování to ne. Parkantýrem, hlavně, že si tam házel černý humor. Jo, taková ta klasika, co má společného černý humor a dítě s rakovinou. Prostě taková ta klasika. Za jeden vtip mu to zablokovalo dokonce. Tak? Jo. A já nevěděl, jak mu to mám odblokovat. Mě jako nenapadlo, že když řekne, že je to, nebo tohleto, takže už za to hrozí taky banu.
On tam nebyl ban, on tam byl jenom zablokování toho vtipu, nebo toho chatu danýho. Já vím, ale jak jsme dneska řešili, že i za žídatí už hrozí prostě bány, jo. Jo, může, no. Je to tak, no, prostě... Ty to nemyslíš zle, je to jenom prostě for, ale... Ta komunita toho Twitche to prostě bere jako agresi proti ostatním, no. Je špatná doba, no. Čau. Kdybychom tamhle začali plácnu před Já 12 lety jsem s tímhletím. Když mě bylo co 18, tohle. Já když mi bylo tak 14 jsem měl začít. No. Když všechno bylo ještě v plenkách. Jenže to se tomu nevěřil, že by to mělo nějaký úspěch. Tak hlavně víš co, když mě bylo 18, tak já jsem vůbec na tohle neměl stroj. Sice jsem to zkoušel, Tak- tyhle, ale tak to prostě nějak. bylo dělo, ty vole. Baka, jsou tu... Ale já taky, když si vezmu, za kolik stál Bitcoin, když já jsem konečně mohl jakoby v tom obchodovat, taky. To, co jsem si viděl v té době, kdybych to vložil všechno do Bitcoinu, tak teď jsem v milionech. Nevěřil jsem tomu, tak jsem do toho tak nějak neinvestoval. Kdybych to neudělal, tak jsem teďkom zavladal. No vidíš, jak ti vyšly ty tvoje investice. No, moje investice zatím jsou tak nějak na stagnaci, no. To první, do čeho jsem investoval, tak to byl podvod. Myslím tam do toho, jak od té holky, z Japonska nebo co. Jo. Tak to byl podvod, O, nakonec. Jsem si říkal, že bys měl miliardu, jo. Ne, tak tolik ne, ale pohybovalo se to kolem 10 míčů. Ale, jak říkám, kdybych tamhle v 18 investoval do Bitcoinu, takových, to, co jsem investoval do toho EEP tečkom, tak, Tak já jsem se sám zabil, jo. To je dobré. tak jsem v Bitcoinu měl taky skoro 10 míčů. No jasně, no. Jo, kdybych to investoval v 18 letech. Tak ale když to vezmeš, tak já když jsem začínal, tyhle, vůbec hrát celkově hry víc, jakoby na internetu sám se pohybovat, tak začínaly ty Monera, ne? No a to byla tenkrát 0,30 to za jedno, a já říkám, to je na to seru. A dneska má asi 800 korun za jedno, tak já říkám, tak Ale já když jsem se koukal na tu historii, kdy jsem mohl oficiálně sám za sebe kupovat Bitcoin, tak stál nějakých $250. Plus minus, jo. na druhou stranu, jako v 18 letech měl si $250 jen tak na vyhození. Hele, já jsem měl měsíčně 400. Jo, což to není zas tak úplně k zahození. Tak není, no, tak myslím si, že já jsem třeba celou šel na zábavu a tohleto a vycházel jsem s 200 s kapesným, víš, jo. No, jasně, ty jsi byl úplně prostě někde jinde než já. Já jsem po takovýchhle věcech prostě nechodil, takže mě to bylo uprdele. To ne, ale jakoby, i kdybych nechodil, jo, tak jsem prostě měl, od našich jsem dostával 200 kapesný a to mi stačilo, jo. No, byť rád, že ty jsi měl kapesný, já jsem třeba kapesný neměl. Tak jako, ale na poměry kapesnýho nebo tohleto, tak jsem, že všechno, co spotřeboval, tak dostal, víš, jo. Hovno, mám konečně jednoho sundanýho. A už mě sundali taky. Zatím máme jenom 2. Oh, už se mi začíná motat čiška. Což já nevím, kolikátý jsme, ale... 19. To je... ten slabý průměr, no. A ono taky... Fakt, tady brutálně záleží na tom, na koho narazíš. Ne, já se to neodnaučím, pičo, já furt budu používat to Ečko na braní zbraní a hodím granát pod sebe.
Ne, ty vado. Já ty drunk streamy budu dělat asi jednou za půl roku, to není možný. Jenže jako, tak vymyslete něco, ale jako něco, kde to nebude tak hrozný, vole. Hele, ono se dá vymyslet plno věcí, ale plno těch věcí je na tom, že prostě ty lidi sedí u jednoho počítače. Putain, mais qu'est-ce que je branle, enculé? Jo. Ono se dá plno věcí vymyslet, ale prostě musí být ty dva u jednoho kompu. Nechápu. Va jouer ailleurs, mon connard. Plácnu třeba Wormsíci. Ale poromříky klidně můžeme dát na streamu, to jsou tak, to je strašně hraný, tyjo. Jo, teďkom jo. A i tamhle před pár lety byli ty Wormsíci prostě jenom na lokálním počítači. Jo, takhle. Že si prostě nemohl je hrát online. Že byli prostě jenom na jeden komp. Hele, myslíš jako, že by se to vyplatilo hrát takhle na jednom kompu třeba ve 3 lidech? Vyplatilo. Ono to je celkově jednodušší. Teď si vem, já jsem sdílel, jo, nebo já jsem točil za Anetu i za sebe. Jo. Aneta neví, co jsem jí vytočil. Jo, takže spolíhala jenom na to, co jí řeknu. Jo. A jelikož já vím, jak ona je technicky zdatná, jsem po ní nemohl chtít, aby prostě šla a vytvořila si vlastní kolo štěstí. Aby si to vytáčela sama. No jasně. Jako, dobře, asi by to zvládla. Po určitý době. Počkej, co? No, se Ona se ta mapa zmenšuje. Jo. Od kdy? To jsi žimla teďka. Já jsem nikdy nezažil, že by se ta mapa zmenšovala. Končili jsme na 16. místě.